Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Graveyard Keeper. Máme zde mrtvolu, na které provedeme experiment pomocí různých tekutin, které jsme si připravili. Mumlinko tady provedla několikahodinovou přípravu. Takže máme nové předměty, nové zajímavé věci, jako můžeme stříknout stříbro, kterým odstraníme jednu červenou a přidáme jednu bílou lepku. Nebo máme lepidlo, kterým přidáme jednu bílou lepku. Takže zkusíme prvé to stříknutí stříbra. Takže bychom měli mít teda ve výsledku jednu červenou a čtyři bílí. Ono to trvá nějakou dobu. OK. Tak my se k tobě, panáčku, vrátíme asi. Dobře. Škoda, že nehraje nějaká hudba. Je tady nějaký mrtvo v márnici. Pak jsme, mimochodem, tyhle věci, to jsou fakt, úplně to dokazuje tu komplikovanost všeho tady v Graveyard Keepu, protože abyste vyrobili tohle, musíte mít tady milion tyhle z těch, nebo tři tyhle z ty věci a každý ty tři věci si vyrábí zase z něčeho jiného, takže je to takový rozvětvený strom, který je úplně skvělej a na palici trošku. Takže jo, to bylo tohle, my si počkáme, nepočkáme, on už tam je obchodník, no ještě tam není, ještě noc, ale přijde tam brzo na obchodníka. Ještě jsem si říkal, ono existuje to stříknutí pro, je to v technologiích? Existuje stříknutí, kterým zamezíte té hnilobě. Což je... Tato balzamovací tekutina zpomaluje rozklad těla o 50%. Místo vědový kostelní pracovní stůl. Přesně tohle. Stříknutí obnova. Jo. Tady se to nevyrábí, to se vyrábí pravděpodobně tady. Jo, tady máme dvě baňky, tady máme tři baňky, výborně. Tak a... Ne, tady se vyrábějí tyhle lektvary, OK. A vyrábíme to. Zde to vyrábíme, paráda. Stříknutí obnova, na obnovu potřebujeme balzamovací roztok, jo. A to je zase, na balzamovací roztok budeme potřebovat tři další věci a, na ty, tři, a ty tři další věci vyrobíme zase z něčeho. To jsou věci a postupy a procesy, které úplně člověk nemůže dělat z fleku na tom, tady při natáčení nějakého videa, to jedině prostě při, řekněme, při přípravě si to dopředu udělat a hezky všechno předchystat, aby to bylo připravené. Tak, my se zajdeme podívat tady do našeho obchodu, kde je vyprodáno. Máme vyhlas 10, my jsme měli za úkol, ta hudba mi začíná mimochodem trošku štvat, že nehraje. Dá se to takhle? Ne? Nedá? OK. Tak nic. Dobrá. 21,50 máme peněz. To je dost. Vyhlas máme 10. My jsme potřebovali od obchodníka vyhlas 3. OK. A prodej 7 beden. My jsme prodali víc beden už. Škoda, že to nevede statistiku, kolik jsme prodali beden. Tam je všechno tady připravený, takže zbývá jenom počkat, až tam přijde obchodník. Ten je tady. Aha, on jde dovnitř. No konečně hudba. Tak, pro obchodníka, my mu prve dáme jeho lék na tu ztrátu chuti, máme koření. Tady vám přináším lék, Klo to říkala, že by vám měl pomoct. Tak já ho zkusím, dám ho na tyhle pražené kobylky. To je dobré, dokonce ještě chutější než předtím. Děkuju moc, jestli tu zácnou přísadu vzal. Prostě jsem ji vyrobil. Chtělo to jen trochu alchymie a selského rozumu. Zajímavé. Vidím tady hodně příležitostí. Tahle chuť by mohla otevřít mnoho bran a obzvláště tu palácovou. Musím uspořádat večeři pro některé členy královské rodiny. A tady potřebuji tvou pomoc. Musíš uvařit skvělou večeři pro 5 osob. Udělej něco malého k jídlu, pak hlavní chod a nějaké dezerty. Všechno by samozřejmě mělo být té nejvyšší kvality. A proč já? Vaření mi nic neříká, nejsem žádný kuchař. Nemůžu uvěřit nikomu ve městě. V sásce je příliš. Proč si to neuvaříte sám?
Hloupost. Já jsem labužník, ne kuchtík. Neměj obavy, ty to zvládneš. A díky tomu tvému koření bude tahle večeře nezapomenutelná. To teda, když je to kombinace soli a popele. A teda myslím. A má... A okej. Okay. Dobrá. Pojďme si promluvit o biznise. Tak, naše společnost je teď dobře známá. Máme 3 vyhlas, máme 10 vyhlas teda. Hej, výborně, tak proto mi dneska ráno dal pekař zadarmo koláč. Lidé začínají mluvit o našem produktu a jeho kvalitě. Je škoda, že nemůžeme prodat víc než 10 beden týdně. Je to licenční omezení. Mám okay, pocit, že jsme prodali možná víc. Ne, vlastně jako jo, 10 míst tam je. Aha, ok. Ale čím vymakanější vyhlas, tím lepší cenu dostanu. Brzy budeme připraveni na rozšíření našich výrobních kapacit. Město nežije jenom z chleba. A výprodej zorganizován, 7 beden. Skvělé. Máme teď slušný podíl na trhu, což je dobrý základ pro náš plán. Ale pořád potřebujeme podporu od Královské rady. A tady, můj příteli, se dostáváme do bodu, kdy ti musím věřit ještě víc. Ohledně finálního plánu, musíme dostat na 70, takže musíme udělat prvé to jídlo. OK, takže abychom mohli odemknout tohle, musíme mít 70 s ním, reputaci řekněme, a máme 60. Dobrá, můžeme s tím obchodovat, když tak. Semena hroznů. Hele, koupíme semena hroznů, my tam máme vinici. Hedvábí. Tak to beru. A to bude potřeba na lavice. Semena hroznů. Jo, já jsem koupil zlatý semena hroznů. Tak koupíme stříbrný a koupíme i bronzový. Proč ne? Tak, dobrá, to jsme nakoupili. Chceme tady něco ve městě? Asi úplně nechceme teďka. Půjdeme zpátky do obchodu a zadáme té naší šikovné zombí tam teďka, co se fláká posledních pár dní, týdnů. Tady hezky odpočívá, tak i připravíme pár bedniček, aby to tam zase nandala a my budeme moci zase prodávat. Tak, co vyrobíme, co máme? Nemáme fošny, takže fošny vyrobíme. Pojď fošno, kde seš, tady seš, to je jiný prkna, to je, počkej, tady je fošna. A kolik jsme jich potřebovali? Řekněme 24, bude stačit. Bude rychle. My si ještě zajdeme za hadem zítra, to bude ideální, protože potřebujeme od něj ty nástroje na to restaurování. Já nevím úplně, jestli on nám to bude chtít dát. To uvidíme. A jo, a hřebíky by to chtěl ještě nějaký. Máme jenom na jednu bednu. OK, co prodáme? Nezvedli oni nějak ty ceny, pro boha. Nebo ceny, jakoby množství toho produktu tam. OK, bedna zeleniny, cibuli tam dáme. A mi to připadá, že že to změnili. ...64 hřebíků, tak to určitě, ale... ...to kamaráde určitě. Nebo spíš 62, 2 hřebíky potřebujeme na to sklučení té bedny. Tady jsou keramický džbány, keramický misky... ...porcelánový karafy, vybroušený kostky mramoru... ...to teďka nemáme nic z toho. Dýni leda ještě můžu. Ale tu potřebu... To bude dobrý. Ještě to hledáme. Jak nedostat? Jo, hřebíky, sakra. Hřebíku, pojď sem, kde seš? Tak, bude stačit. Tě rovnou dám sem. Hedvábí si dáme do kostela, fušny dáme sem, příběh necháme sebou. A já, když jsem byl sakra v tom městě, tak jsem tam mohl odevzdat ty pohřební certifikáty. To jsem... Ne... Tak, vypracuj tohle. Musíme zasadit, lehce. Nemáme. Ale to nebudeme dělat teď. Tak, co máme? Co máme, co nemáme? Příběh, tohle, semena. Jo, hroznů. Hrozny máme zde. Tady máme...
naši druhou zahradu. Ono to je lepší takhle v kopci to pěstovat, tady na kopečku trošku. Teď na to hezky do stráně svítí sluníčko. Hí. Tak, vysázíme... Jasný... Ha, já potřebuji sebou rašelinu, to je zrada. Dají si tady postavit bedny, abych to nemusel furt... Nedají. OK. A kolik toho potřebuju? Nevím. Výborně. Kolik máme? Den je jaký? A počkej, a mimochodem... Máme 9 keramických misek, tak na těch miskách budeme muset zapracovat. Jo, tady máme spoustu uhlí, to je v pohodě. My si dáme rašelinu. Nope. What? Jo, tady už jsem se lekl. Už jsem se lekl. Aby mohlo stačit. A... Nočkej, kolik to máme? 16. Jo. OK. A... To by mohlo stačit. Tak. Pro jistotu. Tam určitě není 16 míst. No, 16. My máme 16, ale to je... Blbče, to jsou 4. Takže 4 rašeliny. A... Nevadí. A stejně tady máme víc místa, teda, než máme semen. My do příště budeme potřebovat určitě vyrobit lepší hnojivo, ať rozjedeme trošku víc tu produkci. Aby jsme mohli pěstovat rychleji a lépe. No, největší zklamání teda zatím jsou ty farmy zombie. To je... A mi přijde trošku jako úplně nedobře udělaný, vymyšlený, protože vám se vytvoří, a nevím, jestli jsme už na to koukali minule, ale vám se prostě vytvoří takovýhle plácek s tím zombíkem tam a vy tam můžete v podstatě maximálně dát prostě celý to množství semen. To znamená, na tenhle plácek potřebujete 24 semen a vy tam musíte dát všechny najednou. Vy nemůžete dát třeba jo, 4, jo, protože to je zase 6 políček krát 4, 24. Takže je škoda, že to nemůžete dávat postupně aspoň, jo? Najednou, proč? Nebo dá se to? Ne, dá se to jenom po 24. Ne, proč? Nesmysl. Škoda. Má to být lepší. A my se půjdeme vyspat. Potřebujeme hada. Potřebujeme s hadem mluvit. Had a astrolog jsou docela propojený teďka, co se týče nějakého příběhu, takže my budeme muset s nima teďka nějak více komunikovat. Budeme za hadem se podívat. Tady mimochodem budeme moc vařit pivo, ale potřebujeme chmel udělat. Chmel bude potřeba zase začít pěstovat taky. Ten je totiž mimochodem taky potřebný na řadu různých elixírů, lektvarů a dalších takovýchhle nesmyslů. Nazdar, hade! Hledám restaurovací nástroje. Mám pro tebe práci, potřebuji najít nějaké restaurovací nástroje. Práci? Jak milé. To si myslíš, že seš, aby jsi mě najímal? Mám stříbro, zaplatím ti. Teď jsou mi peníze na nic. Když mi pomůžeš dosáhnout cíle mého života, tak pak možná zauvažuju, že bych ti pomohl. Quid pro quo, jak vesničané říkávali. To byly ale vzdělený vesničané. OK, potřebujeme na 40 a potřebujeme Necronomicon. A jo. Necronomicon potřebujeme od astrologa, pokud se neplet. Doslechl jsem se, že bys mi mohl obstarat jistou nelegální věc. To je zase, to říkám já, ale je to vybarvený, jakže to říká... Jestli jsi to slyšel, tak to bude nejspíš pravda. Za dobrý skutek se platí podobnou mincí. Jo, tady máme to královský razítko. OK, potřebujeme královské razítko. Jo, máme královský razítko na maso. Hurá, hurá. Tak, to jsme se pohnuli aspoň v tomhle.
Od začátku teda, mimochodem, to je jeden z prvních questů, který dostanete, mám takový pocit. jeden fakt z prvních. Jo, mrtvola. Problém je, že ona bude asi zhnilá, už lehce nebude. Vyhnilá. Nebo postupuje ten hnilobný proces na tom stole balzamovacím, nebo jako začíná lehce postupovat. Ale je to přesně tak, jak jsem říkal. My vyměníme tohle za tohle, přidáme ještě jednu tuhle, vyrobíme. Tak, vyrob. Napumpuj to do něj, to lepidlo. Vždycky to vylepíme. Takže to funguje. To je krásný. Hurá. A mrkev nemáme. Mrkev nemáme. Tady mimochodem, jak si můžete všimnout, Mumlinko zapracovala na hřbitově. Je celý z kamene. Září to. Jediný, na co budeme muset teďka zapracovat, jsou mrtvoly. Takže exhumovat tyhle ty hnusné mrtvoly, které nám to tady hyzdí. A nahradit je pěknými mrtvolami. A my bychom tady měli mít unikátní, nebo takový hezky luxusní hrob, tenhle ten, ten náš nejhezčí hrob, šestkový. To je krása. A jo, potřebujeme, máme kvalitu 130, potřebujeme 200 a uvnitř kostela potřebujeme kvalitu 50, máme 31. A uvnitř kostela to bude trošku obtížnější to měnit. Počkej, my máme to hedvábí teďka už. My máme to hedvábí, můžeme dělat. 4 lavice můžeme změnit. OK. A oni přidávají 3 křížky a tyhle, co máme, dávají 1, takže 2 navíc. OK, OK. A můžeme udělat 4. Takže to je kolik? 4x 2 je 8. 8 navíc, takže budeme mít 39. Tak to jsme si trošku pomohli, ale ne moc úplně. Ono to je ještě. Já ještě nemám kadidelnici mimochodem udělanou. Je jedna věc, kterou ještě nemáme. Ono to jde ještě při trošku jakoby nahnat ty bodíky pomocí těch různých svícnů a snad i té kadidelnice, protože když na ten svícen dám svíčku, jakože tam teďka není žádná, tak ono to zvedne trošku. Ale nevím, jestli se to započítá, jestli ten biskup s tím jako, jestli mu to bude stačit takhle. Uvidíme. Tak, my budeme muset za astrologem. Teda ještě za 2 dny. Až. A tam se podíváme na něj. Zatím sklidíme nějaké blbosti. Bychom měli. A uložíme, co máme všechno. Příběh máme. Jo, razítko, maso. Dáme razítko na maso, půjdeme do hostince. Máme tady maso ještě nějaký, nebo už je všechno? Už tady žádný maso nemám, mozek tady mám, ok, tak mozek si vezmeme a dáme ho tam a... To zase budeme muset, tady taky žádný maso nemám. Ne, tady taky žádný maso nevím. Dobrá. Maso, hele, odnosil jsi to tam, jsi šikovnej, díky. Bedny jsou odnoseny. Tak. Tady dáme příběh. OK. Se je potřebujeme do hostince, protože... Co děláme z želé? OK. Protože musíme odezdat ty certifikáty. Je to hotovo? Hele! Je to hotovo a máme 5. Tak, já vezmu to tělo, zkusím ještě odebrat krev. Uvidíme, jestli to nepotentuju. Výborně, máme 6. mrtvolu. Tak to tam zaneseme. To už je jinačí pitvání tohle. Já to dám asi úplně do čerstvého hrobu, protože se s tím nechci teďka příliš... Ne, můžu to dát sem? Já se s tím nechci příliš zdržovat, aby to nezhnilo nějak. Tak, výborně. Máme tady připraveny nějaké... Ježišmarja, my tady máme připraveno. Ale to jsou ty starý, to zatím nebudeme tam dávat. Nevadí. My můžeme vyrobit kamenné kolumbárium, které potřebujeme keramickou pohřební urnu 12x.
které nám přidá 12. OK, to byla mrtvola, to se hodí. Maso potřebuju vlastně. Maso. Tak a my budeme muset vytvořit ten obnovovací, tu injekci, to stříknutí. Abychom... Tady máme kyselinu, ta odebírá obě lebky teda, což je jako i... Nevím, za jakýho v jakém momentě bych potřeboval odebrat obě. Tak, jedno maso. Jak se to, dá se to nějak jako... To on možná, on to možná chce... Kde ho máme? To je úplně nahoře, ne? Jo, ne, správce hřbitova, inkvizitor. Creswold, Dick, pastýř, paní, hora... Najdi razítko a prodej hora Rodrikovi maso. OK, máme razítko. Chce ještě něco tady? Tady. Mozek a krev tady asi odevzdáme. Krev, mozek, vemte si to. A víc tady asi nechceme. Takže se... Co je, on je noc, takže asi nic moc neuděláme v noci, že? V noci tam asi nikdo nebude. I když možná v hospodě by mohl v noci teoreticky někdo bejt. To by teoreticky mohl. Co já chci vypěstovat? No jediný, co tady můžeme co nejdříve vypěstovat, je cibule. Protože to máme 20 z 24 semen. Takže cibuli pěstovat nebudeme a... Všechno ostatní můžeme zasadit, ale... To je semeno cibule, ale stříbrný. Tady nemůžeme stříbrný? Ne. Takže to je v pořádku. To ne. To ne. To jo. Jop. Ne. Ano. Nemůžeme. Nechci. Takové selektivní farmaření tady. Jop. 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 Tak. A tady všechno už jsou cibule? Ne, tohle není cibule. Okay. A tohle cibule. A dobrá. 40 cibule tady? 5. Asi jo, 5x 4. To by odpovídalo. A dobrá. Takže to by bylo tady. Tady by to chtělo zase, abychom měli rašelinu a červíky, protože červíci vy je pak hodně využijete při tom rozemílání a mixování a všem možným takovým. To se červíci hodí. Rašelinu jsem tam samozřejmě mohl co? Mohl nechat, že? Tu sebou tahat nepotřebuju. A... Tady není, protože je tady. Tak... Razítko máme, maso máme. Já budu muset ještě zajít teda k farmářovi, ty... Co jsou to? Bronzový cibule, že? Bronzový cibule. To, protože ty semena můžeme koupit u něj. Takže to si tam nakoupíme. To bude jednoduchý v tomhle ohledu. Tak, na chvilku se... Na chvilku si zdřímneme. Výborně. A hned se teleportujeme k mrtvým koni. A zdár, Horadriku. Blahopřeji, nový kostel je pro naši vesnici velkou událostí. Brzy představím nové pokoje a přidám další stoly. Ne, plus 10. Mám razítko. Dobře, v tom případě už to chce jen malou přípravu na tvém kuchyňském stole. A příběh máme? Zabal ho do papíru, nech si na něj dát razítko a velice rád ho koupím. A prodám ti tady 11 osvědčení o pohřbení. Balení masa, zabal ho do papíru. OK. Tím pádem to jsme všechno asi tady. Co je tohle to za den? Ten. To je inkvizitor. Jo, za inkvizitorem jsem taky chtěl dojít, protože s tím jsme dlouho nic nedělali s inkvizitorem. Inkvizitora jsem nechával odpočívat. Hele, bílá kytka. Mimochodem, ty bílé kytky budeme sbírat, protože budeme potřebovat. Ale motýl. Jasně, ve dne tam získáváte motýly a v noci můry.
To je super. A můžeme tady, ne, tady, ale můžeme medík. Máme potřebovat hodně včel, protože včely jsou taky důležitý zase pro všechno. A hlavně vosk je strašně důležitý téměř pro všechno. A na jednu stranu je neskutečně otravný, jak je tady všechno tak komplikovaný. Na druhou stranu je to strašně obdivuhodný, jak je to komplikovaný. Dej mi bronzový cibule. To je ono. Všechny si vezmu, co máš. Dík. Čau. A půjdeme na čarodějnický vršek. Tam bude inkvizitor už. Za chvilku bude pravé poledne, tak doufám, že nebudu mít zrovna nějaký táborák nebo něco. Nebude nějaká chudák čarodějnice. Brát solárko. Ale inkvizitor, nazdar. Správce, užívám si zdejšího vzduchu. Je v něm cosi spravedlivého. Je dobré vědět, že tady brzy upálíme další čarodějnici. Stále jí mučíme. Ale odpuštění za to stojí. Tentokrát by to upalování mělo být dokonalé. Musíme dokázat, že žádná čarodějnice neujde naší spravedlnosti. Musíme tady ještě provést nějaké přípravy. Mohl bys svaté inkvizici pomoct? Potřebujeme dříví na otop, abychom vytvořili příjemný, hřejivý oheň. A co nejvíce reklamních letáčků. Co dokážeš sehnat? Počkám na tebe. Ta čarodějnice nikam nepůjde. Jakmile budeme mít všechno připravené, upálíme ji. Okej, dobrá. Nejsiš vůbec magor. A proč ti strážní hlídají portál? Monsignore, myslíte, že jsou ti strážní tady na čarodějnickém kopci opravdu nezbytní? To nevím, ale městem se šíří plno zvěstí. Někdo hledá zapovězené znalosti. Kult čarodějnic je pravděpodobně na vzestupu. Posledně jejich temný rituál tady na kopci skončil velkým výbuchem. Tyhle věci nelze brát na lehkou váhu. Můžu na to tady dohlížet a kdybych někoho uviděl, dám vám vědět. Léčka vašich strážních je zřejmá na kilometry daleko. Máš pravdu, ale jsi hoden této posvátné důvěry? Ještě asi ne. Co je s tou druhou půlkou hřbitova? Ano, před mnoha lety tady byla kletba. A zlo je pořád někde poblíž. Takže se musím ujistit, že stojíš v tomhle boji na naší straně, než ti dám povolení k opětovnému používání téhle části hřbitova. A máme další úkol. Hurá. Jo, prostě získat 20. OK. 20 reputace. Takže 20 dříví na otop. 10 letáčků. To dělat nebudeme. Mumlinko má práci. Takže si připraví potřebné věci a jo, my máme všechno asi ready. Čekáme jenom na astrologa, na modrý den, abychom si promluvili o Necronomiconu. Tady bychom měli mít na cibuli už, výborně. Tak to vyrob zombie, bude trvat asi hodně dlouho, co? Že? Vůbec nevidím tu červenou, jak postupuje. No nic, asi za 2 roky vrátím. A bědatě, jestli to nebude hotový. Tak, mrkev. Aby měl oslík co papat, když nám tak hezky vozí mrtvoly, nebo spíš, aby nám je vůbec vozil. Je ten komunista jeden starý. Tak, vezmeme tady tu kládu dřeva, co se tady jen tak povaluje. Dobrý. Neseme to. Domů, to dáme sem, ještě jednu tam dáme, co tam vleze, výborně. Co teď? Teď si dáme deli, ne, teď budeme čekat na astrologa. Se zboží, co můžeme se zboží? Nic nezboží, ve zboží už nic nemáme. Máme tak nějak všechno a nic. Leda ty keramické misky, co všechno potřebujeme na keramické misky, by mě zajímalo, jak moc je to
náročný, protože jich máme mít 200, což je docela dost. Ale myslím si, že to není tak jako nějak surovinově náročný na výrobu. Kde se to vyrábí? Tady ne. Tamhle. Na tomhle by se to vyrábělo těžko. Keramické misky. Hlína a voda. OK, OK. Ha. Takže potřebujeme 200 misek a 3 misky vyrobíme z jedné hlíny, takže potřebujeme tak zhruba 70 hlíny. Tak Muml má opět co dělat. A dobrá, dobrá, dobrá. Máme 2 hlíny teda teďka aktuálně, to není mnoho. A jo, maso, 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 maso. Takže musíme to naporcovat, nebo jak to funguje? Ne, jo takhle, aha, v celku maso a papír. A tady máme tu večeři, OK. Ale my máme mít zlatou večeři. Šú. Ou. Oh. Jo takhle, jo, my si vybíráme ty naše věci, které chceme. A to bude hodně náročný. Zlatý koláč. Jo, to je hroznovej koláč. Oh, tak to jim dáme dorta. Dorta máme hnedka. Dort je jednoduchý. Dort je asi nejjednodušší věc, co tady máme. Ježíš, ono se to resetuje při každém odchodu. Tak to je stupidní. Vy to můžete vybrat takhle, já jsem taky blbej. Tak to je lepší. Ale jo, ale to vybíráte jenom z toho, co máte. Aha, a takhle scrollujete mezi tím, co můžete. To je taky blbý. Jasně, ale tak to si spíš vyberu asi někde jinde. Cibulové kroužky teda můžeme udělat. Jakože předkrm nějakej, zlatej. Co ještě zlatýho? Toasty s cibulí, OK. Na toasty s cibulí a ty cibulové kroužky, co potřebujeme? Cibulové kroužky. Samozřejmě zlatou cibuli a olej. A toasty s cibulí potřebujeme. Zlatou cibuli a těsto. OK, takže zlatou cibuli prostě potřebujeme. Tak jako tak. Dobrá. A pak tady byla nějaká ryba pečená, nebo mísa čočky, nebo kde to bylo? Bylo tady rybí polévka. Kde byla mísa čočky? Tady nemám. OK, OK, OK. A co bylo to další tam? Vhodné. A miska čučky. Nemám. Co je tohle? Miska dýňové polévky. Dýňovou polívku, dýni zlatou máme, myslím, že. OK, to by šlo, to by šlo. Cibuli, zlatou dýni. Zlatou rybu určitě nemáme. Pečený kebab. No to je kebab s rybou a dýní. Jo, tam si to píše, že by se tam psalo vždycky. Pečená dýně, to taky neumím ještě. Hej, to je vtipný, že ono to tady prochází všechny ty recepty, které můžete, ale vy je třeba ještě nemáte ani. A lasagne. Lasagne, burger. A nějaký polívky. OK, lasagne, burger, nějaký polívky. Takže... Na lasagne to potřebujeme zlatýho akorát čočku. OK. Na lasagne čočku. OK. Zlatou čočku, zlatou cibuli a... Nebo zlatou dýni. To by šlo. Podíváme se ještě, jestli to máme, než skočíme za astrologem. Bychom ho stihli. No, pěstuje to nějak. Nějak to pěstuje. Zlatou cibuli... Jo, tak tu nemáme. Zlatou dýni a zlatou čočku. My nemáme vůbec nic. OK, to je blbé. Máme jedno zlatý semínko čočky.
Budeme muset nakoupit zlatý semena asi. Někde. Nemáme. Dobrá. Já to tady vyložím, co mám. Jo, tady mám nějaký... Včelu mám. Hurá. Ne, jsem ne. Jedna včelka. Máme 5 včel. Ještě 15. A 10 kytek. Jo, kytek máme. Habakuk. Nepotřebujeme ani... To maso jsem chtěl, teda. My to vezmeme rovnou přes zase Horadrika. Vezmeme si tady... Maso. OK. Nechcete něco nechat? Červy? Ne, med? Ne, OK. Zpět, zpět, zpět. Ať stihneme astrologa. Tady nic. No, většina věcí jde do kostela nebo pod kostel, ale to tam dávat teďka nebudeme. To tady zatím necháme, med tady zatím necháme. A jo, to je všechno pod kostel už. Takže takhle. Balení masa. Papír, sakra, stejně tam musím mít. Papír potřebujeme. Stejně tam musím mít. No, co se dá dělat? Bych potřeboval nějakou rychlou zombí, která by mi to všechno nosila. By bylo ideální. Počkej, jak tady dáme tohle z toho papír, vezmeme jeden teda. Zatím, ne, víte co, tam vezmeme víc toho papíru. Třeba takhle 13. Ne, proč furt chodím sem? Červy, vosk. Vosk se dává sem? Sem ne. Někam to sem prdneme asi, to je vosk sem. Červy třeba sem, to je jedno. Toť vše. Toť vše, zpět domů. Zpět rychle domů, zabalíme maso, teleportujeme se do... Můžeme se teleportovat na maják? A můžeme, to je krásné. Zrušit, ještě ne. To je krásné. Je šikovný kámen. Škoda, že můžete mít jenom jeden. Tak, rychle to zabal. Výborně. Tak, a my jdeme na maják. Určitě jsem si zapomněl něco vzít. Potřebuji vaši pomoc. Zpět. Tak nic. Ha. OK, potřebuji vaši pomoc a nic se neděje, protože tam není text, nebo... Je to chyba češtiny, nebo what the fuck? Protože... Já mám 10, já mám 30 s ním reputaci. A potřebuji ještě 10, abych měl Necronomicon, který dám hadovi, aby mi dal... restauracový nástroje, který dám astrologovi, který mi dá 10 reputace, abych měl 40 a mohl mi dát Necronomicon. What? A tohle tady nějak zabagovaný asi, nebo co? Zkusím odinstalovat češtinu pak někdy, a protože... Ne? Nevím. Nevím, OK, tohle nějak nefunguje, to se nepovedlo. Paráda. Respektive, proč tam ta možnost je, když nic nedělá? A ona by nám... A je mrtvola, no tak to jsme ale pěkně daleko. Ona by nám právě měla přidat těch deset bodíků. Vajíčka koupíme, pírka taky, když už jsme tady. Jo, ona by nám právě měla přidat těch 10 bodíků, které potřebujeme na 40 reputaci, abychom si mohli vzít ty restaurovací nástroje. Ne, abychom si mohli promluvit ohledně toho Necronomiconu a s hadem pak vyřešit restaurovací nástroje. Včely koupíme, výborně. Tak, OK, tak tohle bude muset pořešit nějak. Zkusím odinstalovat češtinu a zjistit, jestli to je chyba v tom, nebo zapomněli přeložit nějaký text, jo. Možný to je. I když to by tam zase asi úplně nezmizelo to okýnko, nejsem si jistý. Tak, za 64 měďáků. Výborně. Krásný. A hele, my si můžeme od něj koupit cibulový kroužky. Což si možná asi nebudu dělat, to je lehčí od něj koupit ty cibulový kroužky, než si dělat s tím, s tou večeří pitomou.
Kolik já potřebuju pro toho obchodníka? 5 jídel, takže 5 cibulových kroužků. Tak. No máme. Tak teď už jenom oběd, protože desert máme. Desert máme, předkrm máme. Heh, paráda. Můžeme se teleportovat? Nemůžeme se teleportovat. No, ale to nevadí, půjdeme ještě k tomu. Půjdeme ještě, no, mrkneme se tady do obchodu, jestli nám tady náhodou něco nepřidali. Penízky tady máme, prodané obě bedny. Cool. A půjdeme za farmářem asi. Pak pečem na farmáře, půjdeme pro mrtvalu, ta tam hníje už nejspíš. I když tohle to bude teda trošku, si zajdeme asi možná, nevím. Jestli je rychlejší to jít vrchem než takhle. Furt mi přijde, že je rychlejší to vzít tudyma. No není, je to rychlejší to vzít vrchem, protože ještě musíme jít dozadu. Tak, jak vypadáš? Zkusíme odebrat všechno, co jde, a pak mu stříknout ten... tu další srandu. OK, to by šlo. Tak. A ten stříbrný elixír, nebo co to je? Bych si ho mohl přesunout všechen tam, aby se hodil víc. Stříknutí, ano, výborně. Všechno. Můžeme teoreticky ho udělat i na sedmičkovýho. Sedmičkovou mrtvolu můžeme mít. Tak. Změníme na tohle. Vyrobit. Děkuji ti pěkně. Tohle dáme sem a tím bychom to pro dnešek asi úplně zakončili. Tak, no škoda toho astrologa, ale jinak jsme se celkem posunuli. Pro dnešek je to tady vše, vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Graveyard Keeper. A my si jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.